Čaukem na okenazar lidi, vítám vás tu Days Gone a je to právě tady, jak jsem říkal, kvůli tomu, kvůli té technice podělané zkrátka, jak mám hry zkrátka uvězněný a 34-bitový počítač mi to nebere ani náhodou, takže říkám, vlastně díky tomu se můžeme vlastně nějak tak radovat, nebo aspoň určitá skupina z nás, že je tady Days Gone. Teda, že jsou tady Days Gone, protože jinak by to tady vůbec nebylo. To je zase pouze jenom závodní plán, který se nakonec vytáhnul. Prostě říkám, je vždycky dobrý mít minimálně dva záložní plány. Protože kdybyste zhatili ten jeden záložní plán, tak tady pořád ještě má třetí věc. Člověk prostě musí myslet dopředu, kdyby se něco takového stalo. A vzhledem tomu, že to hrajou právě teďko až teďko poprvé, tak vůbec toho nevím, co jde, jenom fakticky takový nastínění. Jak jsem říkal, bude to něco jako taková apokalypsa zase, jako Last of Us. Já ani nevím, jak se tahle postava jmenuje, prozatím než to zjistím, tak budu říkat Joel Zamlada, protože on fakt jako je mu podobný, že vypadá prostě jako Joel Zamlada. Když to takhle budeme brát, aspoň to bude víc hustě na to a ta mrcha se mi nechce načíst právě, proto jsem začal už mluvit teďko, protože jako čekat takzvané několik minut a čumě do tmy bez mluvení, to taky není dvakrát dobrý. Tak herko, načti se. Já to nemůžu teď ostříhat, protože ty blbci asi tenkrát ještě nedělali stříhací program pro Windows 7 a tohle z toho, protože to vůbec nedokážu, tam prostě toho nechce. Tak super, super, super. Asi bych tomu dala větší jas, protože víme, že už slunce je až teďko, takže nemůžeme si ty doby mít nějak temný, protože pak by tam byl vidět můj odraz. Ještě titulky nastavím, nějak to krapec zesílím. Jo. Je to český, takže pohodičce, nebo aspoň muset řešit nějaký překlad. Reproduktor na ovladači, to nechám zapnutý. Jo. Čeština, to je taky v pohodičce. Ty zvuky zapnout. Ještě hratelnost vyřeším. Všechno zapnu, ať se mi jít míří. Mrtvá zóna. Když počkat. Zapnout. Takhle to necháme, jdeme na to. No, zase snadná, jak jinak. Zase znám své schopnosti. Možná mi si sešlo hlasovat jako pomáce, by se dalo říct. A je to jenom proto, že už jsem byla do toho rytmu prostě věta. Tady vůbec nic se vytá, vůbec nevím, co to po mně bude chtít, prostě vůbec nic netuším, neskoušela jsem to. Takže jasně, že už si nebudu dávat normální nebo těžkou obtížnost, protože prostě vůbec nevím, o co jde. A dost mě teda překvapilo, když jsem zjistila, že to vyšlo v roce 2019, takže zase relativně nová hra. No a teď je to zase víc, než jsem čekala. Další věci, co jsem nemohla tušit samozřejmě dopředu. Nějaká nehoda to vypadá, ale ještě bych se nějak vrátila k té myšlence, co jsem nedokončila. Halo, kde jsou ty titulky? Oni tam nejsou, já jsem asi nějak vypnutý. A, tady to vidím. No. Ježišmarja, vy je pořád nevidíte, protože je to, že kolik těch knih ještě odeberu. Tak to je ale šílen tohle, to je fakt jako... to je tyto. A pořád od něma někdo níž. No, tak teď to nechám bejt, to už snad bude ono. Prostě nějaký zraněn, to je nám jasný. Sakra, ten hlas já znám.
Já myslím, že to z roku 2013, prostě ze začátku PlayStation 4, možná dokonce ještě z PlayStation 3 a pak koukám 2019, relativně nový. Až vypadá jako takový 24-letý Joel. No on to asi nebude jenom tak zraněný jen tak. A proč ona vypadá jak mix, jak kdyby Lindsay Lohan a moje teta měli dítě. Tak nějak takhle, prostě to vypadá jak na půl Lindsay Lohan a na půl jak moje teta. Dobrý, to se člověk nedozví. Aspoň takhle nějak tak vidíte, jak nějak vypadá moje teta, ne, že by to někoho zajímalo. Já doufám, že to zase nebude dlouhý film nějak moc, protože vím, že tu tě her to prostě bývá, že vždycky máte dlouhý film jak něco. Vážně. Jako... Tady bylo byste nějaký zombící, to bude... Já jsem říkám, kdysi tenkrát to prostě viděl v replayi, no a... Ještě to bylo nespíš v roce 2017, tam bylo ještě... Bětka s Mikulášem, až by ta trénovala Mikuláš, když tam ještě tenkrát byli, no. A to bylo právě ty dva roky předtím, než vůbec to vyšlo právě, takže jenom preview. A vím, že tam budeme nějak nejspíš utíkat před vlkama taky. A že tam těch zombíků teda jako byl v tom traileru až jako, takže jako nevím, jak to budu schopná dát. Říkám, netrénoval jsem to, já to naslepo, říkám, vůbec by to tady nebylo, tak jsem ani nemyslela, že vůbec budu muset někdy trénovat a vůbec hrát Days Gone, to by mě fakt nikdy v životě nepadlo, protože říkám, ale to vůbec nebylo v plánu, ten záložný plán taky nebyl vlastně v plánu, to mě napadlo až teďko, říkám, jsem si, když je to v tom Monthly Picks, PlayStation Plus, tak proč to teda nevyužít, říkám, fakt jsem nějak klikl, že v tom byla ta hra, kterou jsem nějak tak znala, viděla jsem potom, že to bude dobrý. Takže říkám, kdyby tam byla nějaká úplně jiná hra, tak já nevím, co bych teď dělala, pak by tam byla jenom až by vás z toho hrabalo prostě. A bych musel dohrávat ten Fantasmat, protože jako to taky musím nějak dohrát, ne? A že by se to nemělo s čím točit. Takže přemýšlím, jestli to náhodou neuděláme takhle, že se vyprneme na ty obsahy a na Resident Evil 3 Nemesis a že už prostě rovnou uděláme jako od Veronika, protože říkám, jako ono by to trvalo fakt strašně dlouho. Protože ten počítač nejspíš nečekal takovýhle vypětí sil. Říkám, já bych na něm tak často nebyla prostě. Kdyby nemusela po každý číhat, jestli mi nepřijde nějaký e-mail od školy. A online hodiny to samozřejmě taky. A bylo to jako krátký, evidentně, to video. To bývá další. Říkám, Lásovost, to jsme čekali hrozně dlouho dobu, než se to rozjelo. No to, že je 8 minut v tahu, stejně se skvěle bavím. Tím, jak mi to mluvení jde pěkně. Pěkně od huby, jak se říká, když jde něco od ruky a mluvím jde spíš pěkně od huby. 2 years later, o 2 roky později. Říkám, nepřipadá mi to na ten rok 2019 tak dokonalý, fakt mi to připadá jako taková 13-14. Říkám prostě začátek PlayStation 4 a on je to spíš konec. Takový začátek pěkný, řekněme. Já říkám, možná to ještě uvidím. No rozhodně to tady já nebudu moc udělat v pondělí a v úterý ráno. To už zase musím stávat v 4:30, zase povolená do práce a opět je to tady. A možná si udělám nějaký prachy a pak se to bude kupovat víc. A koho, že to vlastně hoňme? Prostě Joelovský typ. Rajpři, to zní jako klikeři, to si určitě vzal od vás o vás, když to bylo až potom. Pustí, ne Leon. Hlavně, že Leon byl celou dobu takový kleděl z Resident Evil a teď máme nějaký Leona a vědně z Medka najít, co jí tady zmasakroval. Leon is Kennedy? Ne, teď to nebude. Ne, neříkejte mi, že budeme muset hned jest. Mě dvakrát zatáčky ve hrách nejdou prostě. No jasně, budete se prohánět. Ano, bylo to přesně taky v té recenzi tenkrát. Yeah.
Takže nekam na pár, zase zaslaná krajina apokalypsa, už to znám moc dobře. Zlásila, taky zlásila Spartu, prostě jenom to úplně jasný. Prostě her s tuto tématikou je tady prostě v posledním desetiletí nespočetá! Neumím řídit prostě. Má to jenom dvě kola, radši bych nějaký dvě navíc. To bylo to, co to tady proběhlo. A. Tyjo, ty jsi teda dobrý, tyjo, my bychom se jinak úplně vyflákali, ne, hojázně, já to normálně tuším. A tady je jediný? Já jsem pak zase hrozně ráda, že je to zadarmo prostě pro ty členy PlayStation Plus. Co říkám, kolik to stojí sakra, 1500, 1800, nějak tak skoro ty 2000. No, tak dobrý, už jsem se do toho řízení nějak dostala. Nebyhají nějaký dělení ještě? No ten druhý je Bowser, co s náma jede. Ale kdo jsme my, to jsem ještě nějak pořádně nezaregistroval. Zatím prozatím mladý Joel. Tentokrát už 26 let, takže když tak si můžeme říkat, víme co bylo předtím, to už předtím byla taková apokalypsa, jo. Předtím rokem 2013. A adrenalin se mi teda přitom solidně byl dožil. Halo, vím tady jenom svítit za ním světýlko na DualShocku. Yeah! No, tady si ty typy můžu mačkat, tak chci. Jo, a říkám. Věc, co se mi líbí na tom DualShocku, říkám, jak zůstávám věrná té čtyřce prostě. A nebo něčemu nižšímu, do pětky nejdu. Jo, tak a člověk pozná, že už je starý, že už prostě nechce novou techniku. Cože, jak může být člověk v 17 starý? No, skoro ve 18. Jo, jak to má zachovaný ty barvy těch symbolů prostě. X-ko modrý a tohle sto. To je prostě zachovaný celkem to původní. Kdyby se vyndali tu, ten touchpad, tak to vypadá celkem dost podobně jako DualShock od PlayStation 3. A já fakt jako k smrti nesnáším ty podvodníky. Co dělají, že to, že tam mají zapojenou... zapojený ovladač od PlayStation 3. A přitom... mají vedle zapojenou čtyřku. A dělají to jenom... jako s tou trojkou. A to se dá poznat, když to právě drží jenom ve nejruce. Kdyby to drželo ve obou, tak to kamuflovat nejde. A pak já si říkám jako hele, ale já jako nejsem... nejsem blbá. Já poznám, když je něco podvod. Aha, takže takhle vidíme, kam šel. To budeme takhle stopovat. Ale říkáme, jak se to volá, já úplně pojďte. Jako vás o vás. Jak fajn, jinak byste týdy měli ovládat, ne? Takže jsou nějaký takový mizerové, co ty hry právě udělají to ovládání úplně jinak, než je člověk zvyklý a nemůže to změnit, tak to je někdy úplně pitomý. Vy jste prostě zvyklý nějak a on vám to dělá úplně přesně to opačně, úplně něco jiného. Hoj! Vy to musíte všude dávat video, jako. No jo, ale on tady je úplně někdo jiný, vlastně. No tady, jo, tady budeme nahánět tak asasiní. No tak dobře, to bychom běželi. Jo, Dekon jsem. Už si vzpomínám Dekon, to jméno, už si to vybavuju, jak to tenkrát v replay bylo. A zlatý časy serial replay, zlatý časy, no jo, ale když už jdete přes 30, tak už asi nerozumíte mladé generaci. Já taky ne, já nevím, co na těch nových hrách to, já mám ráda prostě takový to Halo, Doom a tohle co, starý Tomb Raider, starý Residenty. Já jsem někdo prostě takový retrát.
shit. I wasn't gonna waste the bullet, not on her. Jo, jestli se hustý. A kdyby to teda šlo. Hrát na PlayStation 4 za Sims. To je sice hustý, ale on by byl člověk fakt za frajera, tak je dobrý, když se tam připojí tu jedničku a kurňa. To je na tom nejvíc. No, zdá se, že má někdo upiklou hlavu. Nemůže se Bowser skrčit, jako... Já si myslím, jak neudělám, pak zase nebudu vidět ty titulky. Ale jako na první část myslím dobrý, ne? Cože? Trhlej tak musela červo zaživo. Ne, počkej. Ty jaká metka, ne? A je, hřbitov! Já bychom neprobudili nějaký mrtvý. Shoot him. Střílej. Je bez tak zraněný. A pak ne, já tě nechám trpět. Just do it! Nebo starý díl Hitman a tohle je taky super. Jak už jsem kolikrát říkala, pro mě nedokonalost, v tom ta nedokonalost. Zase, tady je prostě naprosto dokonalý facial animation a motion capture. Animace v obličeji a uvěřitelnost, kdybyste nechápali. Je trofej. Jde rozkvit teda. Relativně jo. No. Ježiš. Se to tady válelo. Ach jo, a ty to nemůžu sebrat. Máme hledat nějaký věci do lékárničky. A já nenajdu ani jednu. No počkej, tady se to blízká. No. No tak na vůbec. Jedna ze dvou. Todo, je to. Počkat. L1, ne? Ježiš, co je L1? Jo, aha. Ježišmarja, teď já nevím. No! Jak se to kurně dělá? No, tady mi ty šupky nepomůžu. No, L1! To jsem udělala. No. Pohybem R. Aha. Aha. R1? Ježiš, Maria. A co jako teď? To R2. Teď klikám na R2. Takhle. Tak snad jsem na to už nějak přišla. A tady mi to ukazuje, kam mám jít? No tak to je něco, super. Přesně člověk potřebuje, když to hraje poprvé. Přesně tam se člověk samání ve své neobtížnosti. A navíc zatím běžíme za Bowserem, takže je to v pohodě. Počkat, aha, to mě znamená jako Henry Bowers. Ej, já jsem si říkal, čemu mi to se krátky pojď napodobí. No, to zase někam jdeme, že jo. Jako nemuselo by se to ale načítat furt takhle jako každý kravině.
salvage on Leon. No, tak zase jdeme, no. No. Nemáme benzín, co? Jo, on nám vzal benzín, aha. Měl si ho zastřelit. Can we get anything off Leon's bike? Nah, it's done. Look, let's just go back to O'Leary Mountain. Tak půjdeme pěšky. No, tak ne. Myslím si, že je tady motorek. A my si tu motorku budeme taky vylepšovat, jak si pamatuju. Ne, že bych to hrál, ale z recenze, chápete? No, šený vyli. Šený vyli, a pak, co si tu řekl o mojí matce? Myslel jsem školníka vyliho. Aha, tak takhle, já jdu s ním. Tak si jeďte hezky, hoši. Prej, užila si hoši a jela do hotelu. Já se jako nechám takhle vést. No, ty si tady můžu se jenom hejbat s kamerou. Dobře, že nepojedeme moc dlouho. To jako já se nechci jenom vést. To je jako já z toho jsem začal, protože jsem taky s tím autem to jenom hejbal kamerou. Aha, zombíci, už je to tady. Už jsem zaslechla něco jako klikery, nebo ranery. Hold on, something's blocking the road. Careful. I saw a setup like this a couple days ago. A bunch of rippers blocked the road with an old truck. No, come on, help me move it. Ready? Aha. Je, co to tam vzalo? To tam předtím nebylo. To bude nějaký bug. Já bych se tam někdy skláněl, protože lidi to vyhledávají. Hej, co to? Teď se vybíjí DualShock. Asi nebude tak samý jako... R2! No tak dobře teda. Wow, to je ale nice. L? Bez R2? Jsem na to nějak přijdu, ne? Pomocí L si ne? Aha. Teď to nic nedělá! Aha, wow. Ježiš, já mám říká X-ko. Aha, takže teď už víme, že nemlátíme čtvercem, jak tomu bylo u Last of Us. Ale E2, no tak to bude přece jenom chrapet, jinak než by člověk čekal. Nejlepší na tom je, že já teď vůbec nevím, co bude, právě že vůbec, to jsem třeba vůbec nečekal. Checkpoint? Checkpoint? Juhu, checkpoint. Možná se tím akorát vlec do checkpointu. A už teď si to mega užívám, mega se mi to fakt jako líbí. Jo, to jste vy neviděli, jenom jsem myslel takový bug. Zrovna jak jsme tam jeli s tím medvědem. Vkrešili. Takže medvěd mi ujel pod nohama, on se tam crash chvíli točil a pak s tím napak. No dobrý, kvůli tomu jako zbytečně přijdu o ten poslední život. Nějaký problém s brokovnicí. Doufám, že se bude normálně mířit L2, střed R2, protože jako jinak nevím, jak bych to měl udělat. No na to zase přijdu. Aha, to se zase načítá. Aha, tak to jsem domluvil. Honda ledna. Tak dobře, no. Jo, to bude normálně. No, to je zrovna ta situace, kdy člověk to světlo potřebuje.
A pak si to budu muset rychle nabít, protože pak už by to například jen tak nevydrželo. Hey, hold up. How many Molotovs you got left back here? Let's hit it on the way back. Leave it. Yeah. Leave it my ass. Son of a bitch. You're hoping someone's home. Ah, zapomnę flaszkę. Zase stara wychytawka znana. Sounds like a big wish. Perfekta. A to je fakt stejný zvuk jako klikaři. Úplně. Oh. Jenom dvakrát střely. Ach jo. Díku, hej, hej. Když nevíte jako hru, prostě tam prinete apokalypsu zombíky a ono se to chytne. Sice je to fakt ohraný, byste znal, ale ono se to vždycky chytne. To s tím můžete jít najisto prostě. Ježiš, jako jsem myslel, že střelím aspoň 4x. Já se snažím koukat na zem, jestli nenajdu třeba nějaký náboj nebo něco. Oh, nice. Oh, jenom to dávají body. Oh. Ještě kravál. I got it. Just keep your headlight pointed that way. Kampa mám jít. Kampa. 13 metrů. A tady. To bych se ani nevšiml. No, tu bylo to úplně stejně. Jak lásko. No, tak aspoň, že mám nějakou průpravu. Ha! Ty vogo! Nejlepší, když to nečekáte prostě. Možná musíš říct, jak se jich nadeptaj v živém přenosu. Teda ne v živém přenosu, ale nějak tak. Prostě přímo ve videu leká. Myslím, že se nelepnete, když to čekáte. Když to nečekáte, to je teprve ta pravá sranda. Čekám to. O, to jsem zase tady, když jsem sem tudy vezla, ne? Dobrý. A to by bylo od první části Days Gone, tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.